Vítejte u nás na Krovém plese v Jamě. Víte, kde to je? No přeci v Týnci, kterému se lidově říká také Jama. Velmi sympatická a veselá krajovaná chasa si v kulturním domě v Týnci nachystala ples s mnoha překvapeními. A začínáme nástupem krojovaných na parket. Jaký program chasa nachystala, jaká se bude tančit beseda, na to jsme se jako prvních zeptali Stárků, bratrů Lukáše a Filipa Langových. Jakou besedu dneska budete tančit a kolik vás bude celkem párů? Takže budeme tančit českou besedu a celkem nás bude 10 párů. A zbytek doplní přespolní kolečka chasy lidi. Kdo přijal vaše pozvání z přespolních chas? Přijeli letos Moravčané a Hrušťané. Takže sousední vesnice a ještě nám přijela pomoct chasa z Poštorna. Jak bylo těžké pro vás vlastně vy? Je to první akce, kterou pořádáte jako stárci? Já ano, tady bratr už byl jednou stárek minule a pro mě těžké to jako ani nebylo, protože mám okolo sebe spoustu dobrých kluků, tak mě dokázali pomoct. Co bylo pro vás nejsložitější nebo takové nejvýznamnější, co jste museli na ten ples zařídit? Museli jsme zařídit ostatní chasy, výzdobu a tombolu. Chodili jsme po barácích tady po Týnci, po sponzorech, kteří mají vlastní podnik nebo dokážou dělat sami na sebe. A ještě jsme objeli třeba moravské pražírnu, protože tady byli u nás přes prázdniny, tak jsme jich vzali a dali. Jedním z překvapení, které děvčata nachystala, byla celovečerní hra, kdy na zdi sálu byla zveřejněna část lidové písničky, ale v notách, a celý večer mohli návštěvníci hádat a vyplňovat losovatelnou anketu. Ze správných odpovědí byl pak vylosován vítěz, který obdržel poukaz na 500 korun na bowling do sportklubu v Kosticích. I vy si můžete tipnout, která že je to písnička. V tanci a poslechu hrála dechová hudba Bílovčanka. Dalším z překvapení byla speciální solička v barvě výzdoby plesu a děvčata nachystala také kapesníčkové solo. Tak kapesníčkové solo je úplně normální solo, akorát jsme se ho pojmenovali jako kapesníčky. Každá holka má vlastně svůj kapesníček a vyrobili jsme kapesníčky, aby vlastně to bylo s názvem kapesníčkové solo. Co se bude tančit na to kapesníčkové solo? Je to normálně jako každé solo, takže polka, valčík, vrtěná. Co pro vás jako stárky bylo nejsložitější na ples nachystat? Tak jako stárky jsme chystali tombolu, dělali jsme ty sola a ty nám asi zabrali nejvíc času, protože jsme nedělali obyčejné mašličky, ale dělali jsme složitější, právě bylo to náročné, že jsme lepili krajky, takže zabralo nám to několik hodin, ale zvládli jsme to. Jak významný je pro Týnec krojový ples, jsme se zeptali paní starostky Elišky Petrlové. Je pro nás významný tento ples krojový, je to jediný ples v letošním roce a jsme za něj rádi a tímto i udržujeme ty tradice, vlastně ty krojové, lidové. Já bych určitě chtěla poděkovat chase, moc děkujeme stárkům, stárkám, rodičům, všem, kteří se i na tom krojovém plese podíleli a že se můžeme dneska večer takto pobavit. A také stárci mají jedno krásné poděkování. Chtěli bychom určitě, mluvím za nás oba, když řeknu, že poděkujeme naší milované mamince, protože ta se tady udřela a hodně nám pomáhala. A ještě Vaškovi Motlovi, Vašek Motl taky hodně pomáhal a celkově chase, protože
Kluci jsou fakt super a holky pomáhali s výzdobou a vypadá to krásně. A mně ještě se teda nabízí taková otázka, protože jsme bratry jako Stárky ještě neměli. Jaké to je? Tak je to také, že domluva je velice lehká, když bydlíme v jednom baráku, dokážeme se domluvit i hned na všem. A je to dobré, že si rozumíme, víme, jak jsme, víme, co od koho čekat. Mně se to líbí.